Kamile, je mi zima. Kamile, je mi zima. Kamile, je mi zima. To mi není zima. No. Takže, čus lidi, zdraví vás tady fotru dnešního videa. Čau, dok mám kuřátka, vole. Ne, kuřátko jsme točili, vole. Takže, čus lidi, zdraví vás tady fotru dnešního videa. Jak vidíte, tak já se nacházím na Staroměstském náměstí. Za mnou je krásný starobylej Orloj, který je úplně nudný, ale všichni turisti na něj koukají celý den v mrazu, v horku, jim to úplně jedno. My tady ale nejsme samozřejmě kvůli Orloji. My jsme se přijeli podívat na novou restauraci, ona teda není úplně nová, ale je tady chvíli, která se jmenuje 420, restaurant 420. Čím je tady ta restaurace zajímavá, je ale to, že vlastně šéfuje v kuchyni Radek Kašpárek, znáte ho samozřejmě z Masterchefa, známý český kuchař, michelinský kuchař dokonce, kde oni chtějí vlastně v té restauraci pozvednout českou kuchyni na trošičku takovej malinký fine dining, bych řekl. Takže my se na to hodně těšíme, jsme na to zvědaví, volali jsme tam předem, jestli tam vůbec můžeme takhle jít a jestli tam vůbec můžeme točit, prej jo, tak vám to natočíme. A už se na to moc těšíme. A vy se těšte taky. Ty se taky těšíš, Kamile? Nejsi slyšet, no to je jedno, ty nebudeš ani slyšet, protože stejně nemluvíš. Prosím tě, do ty hodiny dobře. Mně přijde, že jdu blbě, ale. Já jsem v nich nikdy nevyznal. Já jsem taky nikdy se v nich nevyznal, ale nikdy vůbec nevím, kolik je na nich hodin. Hele, kamaráde, tak jsem to přečet, je přesně 15:11. Jdem. Tak pojď. Skvělý, děkujeme. Takže my jsme uvnitř, já musím říct, že ten podnik je opravdu moc krásný. Fakt se mi to strašně líbí. Už tady, když procházíš okolo, tak vlastně vidíš, co tady všechno má. Mají tady svoje zavařeniny, mají tady vlastně svoje maso, je to krásně v těch výlohách, je to nádherně všechno vidět. Uvedou vás, že jo, samozřejmě, co už se na tenhle ten podnik samozřejmě sluší a patří. Personál na první dobrou, za mě super. Je hodně zajímavý, že nás tady poznal ne jeden fanoušek, což mě jako osobně strašně těší, že nás vlastně sledují profíci. A profíci z takového podniku. Za mě, kamaráde, total úžas, jako nechápu. Jako vlastně uzeniny, pečivo, vlastně všechno si dělají sami. Samozřejmě ceny vyšší, ale kvalita se musí zaplatit. Tu vám nikdo zadarmo nedá. Když se podívám na předkrmy, tak jsou tady vlastně strašně zajímavé věci. Respektive bych si dal úplně všechno. Sledna ostro, kachna s buchtou, jelen a stařené podhrdlí, hlíva v habrovém kouři, kámo. Předkrmy teda palby, jo. 420, 450. Doufám, že nebudou, ale že to nebude koska ve skluzu, ale že dostaneš aspoň pořádný předkrm. Hlavní chody jsou taky super. Treska v bořčí, kámo. Prostě nakouřené je hněčí, jakože, víš, jako, na kůři žehně, vole. Hrudí z jalovice, telecí řízek a takovýhle bomby jako kamaráde. Jídla v průměru okolo 6 kil, takže opravdu, když už sem chceš jít, tak s nabitou peněženkou. Dneska si se chytnul docela, ty vole, kamera. Ještě tu není Honzíček, ty vole, to byste mi dneska zrujnovali, ty vole. To by to video ale stálo víc, než vydělá, ty vole. Chtěl bych dát dneska minimálně 3-4 jídla. Ať to vidíme co nejvíc a ať to máme co nejvíc, protože všecko, co tady vidím, tak na to házím slinu jak prase. Tak jo, jdeme vybírat. Takže, dali jsme tu kachnu s buchtou, což je jako hodně zajímavý recept. Jo. Kachní paštika, potažená višněmi, jablečná marmeláda, s cibulí, zmrzina z lískových oříšků a buchta pečená na kachním sádle se škvarky. No a to ten jelen a to stařené podhrdlí, to je prostě tatarák, že jo. Vyzrálý paprikový lalok, kotrč na kyselo, uzená remuláda. Marána, to jsem hodně zvědavý. Prostě Radek Kašpárek, že jo, skvělý kuchař, skvělý šéf kuchař, prostě už jsem ho sledoval tenkrát, když byl mladý a hubený. Na ČT jedničce, myslím, vařil v nějakém pořadu, tak už tenkrát mě to strašně bavilo, ty jeho recepty. Těším se na to, kamaráde. Tak, máme tady amuse-bouche, což je vlastně vždycky v tady těch restauracích taková předehra, jako když jdete s nějakou holkou někam, tak máte taky předehru. Některý chlapi nedělají předehry, ale je to velká chyba. Tak. Máme tady vlastně ty domácí rohlíčky jejich, máme tady domácí housky. Na ty rohlíky se fakt těším. Tvaruškový máslo, který vypadá jako malý donut, tak na to se taky hodně těším, protože tvarušky mám rád. Já bych teda zkusil určitě toho marinovaného candáta na tom takový malinký mlívanci, když to řeknu jednoduše. Pojď se na něj. Pojď, to je takový malinký cípáček. Ani bys neřekl, že tam je nějaká ryba. Jo, vůbec takovou, jenom lehce tam je cítit ta rybička. Zajímavý. Víš, co mě baví na těchto prostě kuchyních, jak oni prostě tam ty chutí mají 3 miliony prostě.
Jo, že to vlastně dáš do té pusy. A tam je ta chutí trilion prostě. A jak to prostě pomalu koušeš a jíš, tak se furt objevují nový a nový. Chtěl bych být na nějakým routu, kde tohle to bude takhle na tácu. Fakt dobrý. Fakt skvělý. A teď pojďme ochutnat ten rohlíček s tím tvaruškovým máslem. To je ten rohlík, je krásný. Pojď se na ně. Je nádherně ještě teplej. A je to takovýhle malý drobek. Kamaráde, to je hodně zajímavý, tyhle. Hele, říkal jsem si, že to bude jako těma tvaruškama vonět prostě jenom zlehka. Jo, přece jenom jako restaurace trošku jakoby fine diningová, tak tam jako asi nikdo nechce, aby měl něco takového jako výrazného, ale nádherný. Jdu do něj. Ten rohlík, to máslo. Takhle dobrý, poctivý rohlíček jsem dlouho neměl. A když už tady máme tu švarcvaldskou šunku, tak co by když bychom tam jako takhle dali? Takhle na tu šunčičku, jo? Uděláme si to normálně jako na nádraží, jo? Nesmí se to bát. Taková blbost. Blbost prostě. Rohlík, máslo a šunka. Ale když tomu dáš ten rozměr, že uděláš kvalitní rohlík, kvalitní šunku, tak to udělá úplně něco jiného. Dobrý amizbuš. Fakt dobrý. A co je na tom skvělýho, že nám tady zbylo ještě hodně pečiva. Máš tam jeden rohlík, já mám dvě housky, tak si to sněz a počkáme si na předkrm. Amizbuš byl skvělý, ale my tady máme konečně předkrm, teda konečně. My jsme ještě nedojedli amizbuš a už tu předkrm byl. Takže máme tady kachnu s buchtou. Je to vlastně kachní paštika, potažená višněmi, kamaráde. Jablečná marmeláda s cibulí. Zmrzina z lískových oříšků. No a pojďme si pojít na toho jelena. Jelen a stařené podhrdlí. Tatarák z jelena. Vyzrálý paprikový lalo. Kotrč na kyselo. Uzená remuláda z pečeného česneku. Perlové cibulky. Kmínová zmrzlina. Gran Moravia nahoře nastrouhaná. Jelení konzumé s pohankovým tamary. To vlastně to konzumé, to bylo to, co nám tam vlastně servis nalil takhle ze zhora. Myslím si, že to vypadá fakt úžasně. A určitě bychom se do toho měli pustit. Co ty na to? Já chci tu kachní paštiku. Kamaráde, sleduj to. Ty vole. Hele, já myslím, že to je takový jako tuší. Ale ono to je naprosto měkký. Co, já prostě miluju kachní paštičku. Kachní paštika je prostě super. To je super nádherná věc. Ten obál je prostě naprosto úplně měkký, jemný. Jo. Já jsem čekal, že bude takový tuší. Ale tohle vypadá fakt dobře. No, ale abych si to udělal hezký, tak tady mám takový talířek na to, jo. Sleduj to. Jestli se to takhle má jíst nebo nemá, mě to je úplně ukradený. A tady máme vlastně tu jablečnou marmeládu a nahoře máme tu zmrzlinu. Tak to já si tam k tomu takhle přidám, abych to měl jako jedno sousto. Udělám si z toho takový jakože dortík. To je hodně zajímavý. Ty jabka, jak tam krásně dělají tu kyselost už podle té vůně a ta kachna do toho, myslím si, že to bude super. Nikdy jsem to nejedl s oříškovou zmrzlinou teda. To jsou kombinace, to je neuvěřitelný. Neuvěřitelný prostě. Ještě si to dám, to je skvělý. Kámo, to je skvělý. Šilenci ty kuchaři, no. Ježišmarja. Já se toho nemůžu nabažit. To nejde. Ty chutě, ty to propojení těch jablek, které jsou vlastně sladko-kyselý. To je v tom ještě nějaký vlastně kořeníčko. Je to takový jako hodně výrazný všechno. Ty chutě jsou strašně silný. Není to takový fádní, že byste si řekli třeba jablečná marmeláda. Ono to tak vůbec nechutná. Jo, je to výrazná sladko-kyselá chuť doplněná tou oříškovou zmrzlinou, která vlastně v tom udělá jenom takový jako... A teď ta kachna, která ještě obalená v těch višních, které jsou kyselý prostě. Jo, to jsou taky kombinace, prostě lidi nenapadlo. A ještě až do té pusy, takhle všechno dohromady, tak ti to v tom mozku začne hrát takovou tu... Víš, úplně tu písničku, jako úplně, co je jebal, vole. To je strašně dobrý. No a teď pojďme na ten druhý předkrm, který teda vypadá ještě líp, jako jo. To je úplně prostě, tam ty chutí je tak trilion prostě a všechno možný dohromady a už vám ani přesně neřeknu co. Vlastně dole máme ten tataráček, jo, který je takhle vlastně dole schovaný pod tím vším. A všechno to vlastně chceš dát do té pusy najednou. Tu kmínovou zmrzlinu tam nemám, nebo co? To je těžký výstřel, vole.
těžký, kámo. Jestli byste někdo chtěl popsat, jak to chutná, máte chutí tolik, že vlastně nevíš. Je tam cítit hezky ta kmínová zmrzlina, což je super. Máme tam to konzumé, který je strašně silný, dělá tam skvělou chuť toho, jakoby tu silnou chuť tam udělá, jo. To maso vlastně ten, jakoby tatarák, šílenost, jako. Když ti to dám do pusy a zavřeš oči, tak vůbec nebudeš mít ani tuchu, že ježíš prostě syrový maso. Vůbec, kámo. Vůbec. To je tak něco skvělého. A zase doma je hotový. Já jsem se zamiloval, vole. Ne, tak ještě jedno sousto musím dát, protože tohle to ti nemůžu přenechat jen tak, jako. Tohle je něco skvělého, kámo. Ale po těch smažákách jako fakt dobrý. Ty vlastně nejíš tatarák, viď? Ne. Ale tenhle ochutnáš, kámo. Kameraman si taky už musí konečně ochutnat. A pak si počkáme na ty hlavní chody. No a jak jste viděli, tak nám byly přineseny hlavní chody a my se pojďme na to podívat. Máme tady to nakouřené jehněčí, tyhle, nakouřené jehněčí, vypadá úplně úžasně. Je to uzené rolované jehněčí hrudí v silné jehněčí šťávě, pálené švestky, gel s podmáslí, s hořčičním prachem, zadělávaná hrachová kaše se špekem a cibulí a nakládaná hořčice. No a pak tu máme tu tresku v bořči, což vypadá teda hodně zajímavě. Dokřupová smažená treska s nakládanou řepou, fenikový salát s koprem, bořč omáčka s uzeným paprikovým olejem, na ohni pečená wafle, krémový zákys a kaviár ze pstruha. Tak kamaríde, já bych nejradši nejdřív ochutnal tu hrachovou kaši. Ty vole, to je jemnost. Ty škvarečky, jak jsou tam krásně cítit, ty vole. Strašně silný chutě, extrémně silný ty chutě. Extrémně prostě, to je kámo. Ty škvarečky tam, to je to sádlíčko, ty vole. Ta kaše, to je co úžasný oku. Jo, dáš do pusy a vlastně nepotřebuješ zuby. To se rozpouští, máme v puse tyhle to jídlo. Neskutečný. To vypadá naprosto úžasně. Tyhle. Já jsem to takhle blbě nakrojil, že ta roláda se docela rozpadá. Silná vůně, tyhle. Je tam chuť kouře, je tam dalších trilion chutí, to masíčko je hezký, jemný, měkký, je tam teda hodně výrazně ten kouř z té omáčky, ale kámo, je úžasný to jako. Omáčka naprosto silná, to je kámo, že sám tady k tomu trošku ty hořčice. Tu hořčici si tady dělají sami, člověče. Ty vole. Kašpárkovina, ty vole, ale těžká jako, to je fakt dobrý, ty vole. To je šíleně dobrý přímo. Kamaráde, ale tohle je vysoká škola už jako. Má strašně dobře vychucený to jídlo. A teď tu kaši k tomu. Já bych šel do té tresky. Protože je smažená, vole. Kaviár ze pstruha, který vlastně nám bylo doporučeno, si máme dát na tu vafličku a tím zakusovat tu tresku. No tak na to jsem, kamaráde, hodně zvědavej. Pod tím ještě krém. Takže jako fakt takhle rozmazat, jo. To je ta vaflička, ne, jak je úplně křupavá, jo. Se bojím, že se rozpadne. Zajímavá příloha, nikdy jsem to takhle jako neviděl, ani jsem to takhle nejet. Pojď na to, kamera. Dole vlastně takový ten šátek z červený řepy. A tohle je vlastně bořč, omáčka, která teda silná, je udělaná ze zeleniny. Pak ji teda zřejmě úplně jako přes něco jemného propasírujou, že vlastně z toho je takováhle ultra jemná šťáva. Oh. No, budu to muset zbourat, bohužel. Tak ukáž, pojď na něj. Připomíná to ten bořč, protože tam je ta červená řepa, ale jako je to skvělý, je to skvěle udělaný, skvělá práce a na tohle bych se sem už nevrátil. To respektive taková nuda, ale řekli, že mám k tomu zakousnout tu, tak to zkusím. Ty vole, krásně jemný, kamaráde. To jsme zrovna jídlo, který nechci říct, že mi jako nechutná, a to není nic, co bych prostě sem přišel a chtěl si to dát nějakým způsobem znova. No smažená treska, co by si s tím chtěl vyrábět, vole. Ani to těstíčko není nějak ultra vychucený. A je takový, dá se říct, obyč, jako. Na tomhle jídle vlastně nemáš jakoby ten zážitek, jak jsme se bavili u těch předkrmů. Vlastně to není takový to, co jsme měli doteďka, kdy si vlastně to vlastně dáš do té pusy a najednou tam cítíš prostě ten výstřel těch chutí. Tu skvělou prostě kombinaci těch různých surovin.
Tohle je vlastně osmažená treska v těstíčku, je to pěkný kus, teda zase na druhou stranu. Ta treska je super kvalitní, to úplně cítí, že je čerstvá, ale mě to prostě nic neříká, není to taky ten výstřel. Vlastně nejnudnější to, co jsme tady dneska měli. Ty se pojď kameramana sníst, Kamile, ať se taky najíš, ať to nevystydne, už je to teda stejně studený, a pak si k tomu ještě něco řekneme. No a určitě dáme dezert. Takže máme po hlavním vchodě, už je to trapný, ty hlavní vchody, po hlavním vchodě. No, ono to možná i tady těm lidem časem dojde. Musíme dát dezert, kamaráde. Dezerty zní opravdu dobře. Prý tady mají nějaký joky, jakože ha, tak máme tady rakvičku bez šlehačky. Prý to nosí v nějaký truhle, v nějaký rakvi, takže to bude nějaký černý humor, trošku to máme rádi. A katovický doutník. Katovická růrka plněná čokoládovou šlehačkou. Ne. Katovická růrka. Katovická, už se to nesou, oni jsou strašně rychlí tady, ty vole. Katovická růrka, plněná čokoládovou šlehačkou, višňový džem, zmrzlina z pečené smetany, zálivka z růžového pepře, no a rakvička, je křupavá rakvička, brusinková marmeláda, nugátový krém. Ty vole, na nugát jsem úplně uchylák, vole. Točená zmrzlina z pečeného droždí, jedlá hlína s pískem. A už se to asi nese, člověče. Je něco hrozně smrdí. A to je František tady, koukej, vole. Jak jsme dostali k tomu Františka, ty vole. Má rakev, ty vole. To je drsný humor, ty vole. Hele, tak já bych nejdřív ochutnal tu rakvičku, protože tam máme samozřejmě ten nugátový krém, na ten se těším nejvíc. Tady nahoře zmrzlina z droždí, jo. Tak to musím ochutnat, ty vole. Zmrzlinu z droždí jdu ochutnat rovnou, hele. Já vůbec jsem si jenom dokázal představit, jak to může chutnat. To droždí tam, ne jako, že by bylo cítit, má to takovou právě to droždí, tam dá jako strašně zajímavou chuť. A že kdyby vám prostě někdo neřekl, z čeho to je, tak si budete lámat hlavu a budete se tady mlátit do stolu prostě hlavou. A za boha si nebudete moc vzpomenout, odkud tu chuť znáte. Ale nechutná to jako droždí, jo? Je to prostě strašně zvláštní chuť a je to hrozně dobrý. Tak a pojď teda na tu rakev, pojď. Jo, je to fakt rakvička, no moje dole. Chci ochutnat tohle, to ukáž, pojď sem. A chci ten nugát, kde je ten nugát? Kámo, to je hrozně dobrý. Ten nugát je pod tou rakvičkou, ty vole. Ale tady je. S tím ovocem, to je skvělý. Že bych si z něho ale úplně sednul na zadek, tak to taky ne. Čekal jsem jako víc od toho dezertu, jo. Ale pojď na ten doutník, kamaráde. Ten doutník, to je krásný, jo. Říkali, že to máme normálně vzít do ruky, že prej se nemusíme stydět. Je to poměrně těžký dezert, teda plný krému. Jo, tady máš ten popel, do toho si to můžeš také namočit. Trubičky tady ty si dělají vlastně sami, to nám tam vlastně Honza ukazoval. Tohle vypadá hodně zajímavě. No a tady vlastně nám to ještě zalo do toho omáčku z toho růžového pepře, na to jsem hodně zvědavý. Tu omáčku z toho růžového pepře, tu chci ochutnat, to je zajímavý. Tohle je vlastně sorbet. To je to, o čem mluvím. 200 000 chutí, ty vole. Tak tohle je hodně, kámo. Ty vole, tohle je hodně zajímavý. Ta omáčka z toho růžového pepře totiž, tam normálně cítit, a má trošku lehce pálí na jakoby v puse, jo. Co to je úžasný. Co to je? Pelé to, kámo. A doutníček teda. Ty vole, kámo, ten krém. Dejte mi ho kýbl domů. Jo, ten krém je neuvěřitelný. Jako když byste chtěli přiblížit tu chuť, tam malinko lehce jakoby cítit karamel, lehoušce, čokoláda prostě. Tak kámo, tohle je moc. A jak je hutnej. Už tam něco cítíme. V kořici. On říkal, že vlastně dobrý si zakousnout vlastně ten doutník, který má tu sladkou vlastně náplň, ten sladký krém. A pak to vlastně zajistil tím krásně kyselým a jemně pikantním vlastně sorbetem. Takže takhle, no. Těba, to je dobrý. Ten krém. To dělal genius, ten krém. Maní genius, kámo. Co je nejvíc, jako úplně nejvíc, je toto. Tohle je extrémně svěží, strašně chutný, neuvěřitelně vystřelený, jako tohleto, to sorbete. To je dělo, jako. My se tady asi dojíme, možná si tady s kameramanem dáme kávičku, ale spíš asi ne. Za mě jako dneska zážitek. Teď to bude zážitek, až nám přijde účet. To bude taky krásný zážitek, ale na druhou stranu bez toho nelituju, protože dneska jsem si fakt pochutnal a je skvělý ochutnat.
od takovýchhle lidí, od takovýchhle kuchařů, prostě jídlo. Protože jsou mistři svého oboru, jsou zkušený a ty chutě mají prostě vyťukaný. No, ale my si přesto k tomu ještě něco řekneme venku. Je to ta kamera? Jo. Nebudeme pomlouvat tady přímo, aby nás neslyšeli, budeme pomlouvat až venku, jo? Tak jo, stopni to, tady to jdu sníst, to ti nedám, vole. To je výborný. A na tohle ty turisti tady čekají, vole, celý dny, vole. Já jsem to se měl a poslední jsme tady ze školou, ty vole, v nějakým 89. ty vole. Nebo tleskat, nebo netleskají cizinci tady na Orloji. Pojď roztleskáme to. Pojď roztleskáme to, dělej. Nic, jo. Nevyšlo, no, ty vole. Ale Japonci ty by mohli začít tleskat, ne, aspoň. Takže my jsme venku, Orloj jsme neroztleskali, ale když na tomhle videu bude 10 000 lajků, tak vám slibuju, že sem přijdu. A normálně, dokud neroztleskám celý ten dav po tom Orloji, tak odsaď neodejdu. Tak, to je výzva. No, a teď k tomu jídlu. Restaurace za mě moc hezká, skvělý personál, příjemný, profesionální, to se musí nechat. Jídlo výborný. Dnešní útrata bez diskréce rovných 3000 kaček, takže na osobu nějakých 1500. Není to málo. Není to málo, co si budeme povídat, ale na druhou stranu si musím zase říct, že ta kuchařská práce byla vynikající a jsme si fakt pochutnali a jdeme i dobře domů najedený. I když jsem měl trošičku výhrady k tomu platingu těch desertů, ty jsou takový za mě trošičku až moc jakoby na sílu kýčovitý. A myslím si, že to je hlavně kvůli turistům, který sem rozhodně budou chodit, protože budou říkat, ježiš, já jsem měl tam v Praze, naproti Orloji, jsem měl normálně doutník s popelem prostě a rakvičku, mé rakev a v tom bylo mé desert. Tak si o tom budou vyprávět, tak každý to bude chtít jíst. Za mě ale takový hodně nepraktický, abych to chtěl hezky na talíře. No a za mě už je to úplně všechno. Komu se video líbilo, ať dá like, kdo by chtěl vidět další videa, ať dá odběr. Tady vás tady fotr, tady s Kamilem. No a mějte se. Čus.